Dobře, dobře, dobře. Ale já se bojím, že to bude kouzat. Asi ona je krátká, tohleto. Rad staré, díky, díky za radu. Já jsem věděl, že ty jsi nejlepší. To mi vždycky rád poradí. Je krátká prodejí, takže jakože na plný plyn mám jet. Na Marcela. Vlastně rad star ví. A tady je temno. Nevidím jedna, normálně. Jeď, 150. Levý vracák, pravá mírná, 50. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Bacha, krátká, levá 4, zúží, do pravá 1, 50. Pravá 5, 50. Bacha, levá 6. Pravá 3, zúží. Levá 2, neřeš. Do pravá 3. Levá 4, utáhne přes horizont. Život. 150. Mě to malem vyneslo, tyjo. Bacha, pravá 2, utáhne. Pravá 5, utáhne. Dlouhá, zúží. Do krátká, levá 4. Ty stromy na pohodu. Dlouhá, utáhne, bacha. Pravá 2, zúží, do levý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 4, pravá 4, levá 2, 120. Bacha, pravá 3, zúží, do levý vracák, dlouhá, do pravý vracák, 60. Bacha. Levá mírná, pravá 2, utáhne, do levá 3, 140. Retarder zleva, utáhne, 60, bacha. Pravá 3, přes horizont, pravá 2, zúží, do levá 3. Cíl, dáme to ještě jednou. Děkuju, držím se, hele, dvě minuty, dvě vteřiny. No, to bylo na jistotku takový, no. No opravdu bych to nerad jako vyklopil hned v první rezetě. Kdo to tady zajel? Matala. Je tam másla, zase namazáno, ty brdě. Tak, dvojka. Nejlepší je, že tady jsou ty krátký na začátku a nakonec tam prdne Ounin pohyu, jako jo. Ale zase je to zajímavý, jakože lidi tam musí pak jako taktizovat, aby to tam jako nepodělali úplně. Protože se chtějí dostat do té power stage, jo. Kde jde zase o body. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, poloviční, skok. Levá 3, řízni. Pravá 2, neřeš. Levá 1, neřeš. Přes horizont. Pravá 2, dlouhá, 60. Pravá 5. Drž se vpravo, do. Přes horizont, 60. Levá 5, přes horizont. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne.
Levá 5, 70. Pravý vracák, neřeš, utáhne, levý vracák. Klikaté, 200. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Drž se vlevo, přes horizont, levá 3, dlouhá. Drž se uprostřed, jo, přes horizont, 60, pravá mírná, 100. Pravá 4, utáhne, levá 3, poloviční. Levá 5. Skok, možná. Dobrý, dobrý. Pravá 3, utáhne, pravá 3, hodně utáhne. Levá 4, 40. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 70, pravá 5, levá 3, utáhne, poloviční, 100. Levá mírná, drž se uprostřed, do, přes horizont, 250. Levá 5, 80. Levá 5, hodně utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá mírná, 160. Pravá 2, řízni, 120. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 30. Drž se vpravo, do, přes horizont, 120. Přes horizont, levá 3, utáhne, 140. Opatrně, pravá 3, hodně utáhne, 80. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, pravá 5, 70. Levá 4. Cíl. Ale jo, dobrý, na začátek dobrý. Tam jsem tady na konci teda ten bok, teda hodně, hodně vybokoval. Ale teda jako, já jsem hlavně to nechtěl někam jako napálit do stromu, no, to jsem to radši jako trošku otočil víc dovnitřku, než abych to tam prostě opřel, no. GPB, to je co? To je personal best jako group, že jo? A on jsem to asi nikdy nejel s tímhle autem. Tak možná proto. No jako drak asi ne, když jsem až tady 11. To jsou jiný draci tam. Vesala Shakedown. Tak snad to bude veselé. Snad to bude veselé a nebude to moc humorné. Tři, dva, jedna, jeď, levá mírná. Přes horizont, 450. Línie, pravá 3, utáhne, 160. Druhý se nenachytám. Levá 3, neřeš, poloviční, utáhne, 250. Pravá 4, do, levý vracák, neřeš. Levá 5, 100. Pravá 4, 140. Pravá 3, utáhne, 120.
Pravá mírná 160. Levá mírná 120. Pravá 6 150. Pravá 5 dlouhá minus zúží. Přes horizont, pravá 6, zúží, pravá 5, zúží, levá 4, neřeš, 150. Pravá 5, dlouhá, stop. Bacha, skok, utáhne, drž se vpravo, 120. Přes horizont, 180. Levá 1, neřeš. Pravá 3, utáhne, skok, 250. Přes horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, stop. Horizont, do, levá 4, utáhne, pravá 5, utáhne, skok, 140. Bacha, levá 3, utáhne, poloviční, stop. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Cíl. Tak tady jsem moc nezabral. To bylo horší. Top 20 by byla krásná, no. To se mi povedlo v tom prvním roundu akurát. Ale jestli se mi to povede zopakovat, když vidím, jak třeba zabral třeba Vrabčák, že jo, teďko, který předtím vypadá, jak se mě třeba odsune na to 21. místo zase, ale no, uvidíme. Každopádně top 20 by byla top. A zase rad stále to, no. No, tak to byla taková rozjezdovka první, ne? Teď budu muset zabrat už, ale. Kolibřík hrozně letěl, hrozně, jako. Asi jel fakt hlavou. Konečně. Tři, dva, jedna. Jeď. Levá 6, 80. Pravá 3, 80. Levá 4, zúží, 160. Přes horizont, levá 5, přes horizont. Pravá 4, přes horizont, 70. Levá 2, 70. Pravá 4. Pravá 3, 80. Levá 6. Přes horizont, do, pravá 3, 60. Pravá 4, 40. Přes horizont, 60. Levá 6, dlouhá, rozšíří, bacha. Skok, do, pravá 6, stop. Levá 4, stop. Ne, stůj. Ty vole, ne, proč říkáš vole doprava 6, vole, když mám takovýhle hůb blbej. Skok do pravá mírná 300. Skok 70, levá 4, pravá 5, stop. Skok do pravá 5, pravá 6, 80, přes horizont, levá 4, pravá 5, přes horizont, do pravá 4, levá mírná, pravá 5, utáhne, přes horizont, do levá 5, 70, pravá 6, přes horizont, 50, levá 5, skok, 50, levá 4, 70,
Pravá 4, 50, bacha, levá 4, utáhne přes horizont, 40, pravá 6, do, pravý vracák, levá 6. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, 50, levá 6, levá 4, utáhne, pravá 6, stop, levá mírná, pravá mírná, 80, pravá 5, do, levá 5, stop, pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 160, pravá 4, přes horizont, levá 4, pravá 4, utáhne, levá 5, dlouhá, 120, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, levá 5, 160, levá 2, neřeš, do, levá 4, pravá 6, 250, pravá 4, dlouhá, 100, pravá 5, 200, levá 4, dlouhá, pravá 5, 200, pravá 5, levá 5, do, levá 4, utáhne, 80, pravá 4, 300, pravá 4, rozšíří, 120, drž se vlevo, rovně, levá 6, pravá 6, 80, levá 6, levá 4, 80, levá 3, pravá 4, pravá 6, levá 5, 100, pravá 4, levá 5, dlouhá, 100. Jak se dělají ty krásný kotrmelce tady na tom konci. Pravá 5, utáhne. Tady je ta tráva s fyzikou z Marsu, nebo co? Levá 5, drž se vlevo. Pravá 3, 180. Levá 5, utáhne přes horizont, drž se vlevo, bacha, levá 3, cíl. No, tak tady jsem to zmatlal teda pěkně, no. To je jediná RZ, kterou jsem si neprojel předtím, no. Aspoň jednou. A taky to tak dopadlo. Ale tam ten skok, ten, který jsem tam chtěl jako přeskočit, tam jsem ho normálně jakoby jindy přeskočil, no. Pepo, čau, čau. Tady jsem jel vždy ven, já přesně vím, kdy si ten koment psal. Jachuši, čau čau. No, ale teda... Teďko jsem spadnul dolů, no. No, teďko jsem v té čtvrtý RZ-tě, tak jsem tam hodil takovou boudičku menší, no. Tam jedeš nějaký takový, jako,
jakože je to šestka přes horizont, ale ono mě to vyhodilo a otočilo mě to, no. Já jsem to tam měl jako hodně, hodně sebevědomě, že to jako přejedu. Tři, a nepřejel, no. Jedna, jeď, 180. Levá mírná, 140. Pravá, 3, kope, 160. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, dlouhá, neřeš, kope. Pravá mírná, 40. Drž se vlevo, přes horizont, bacha, pravá 5, neřeš, hodně utáhne, 100. Pravá mírná, levá 5, zúží, 60. Drž se vpravo, přes horizont, 120, bacha, levá 3, přes horizont, brzdí levou, levá 5, přes horizont. Do prdele, do prdele. Čumím na mezičása. Most, pravá 6, utáhne. Bacha, přes horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, 200. Levá 3, neřeš, pravá 4, dlouhá, zúží, konec utáhne. Pravá 6, 120. Bacha, levá 1. Levá 6, přes horizont, 100. Drž se uprostřed, skok, 200. Bacha, drž se vpravo, přes horizont, levá 3, utáhne, pravá 4, krátká, neřeš. Opatrně. Pravá 3, zúží. Do, levá 6, utáhne, pravá 3. Drž se uprostřed, přes horizont, do, levá 3, utáhne, levá mírná, utáhne. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 6, přes horizont, pravá mírná, přes horizont. Za cílem, dobrý. Hele, ale všimli jste si, že bych přetáhl nějak servis nebo něco, protože já jsem tam čuměl na ten první mezičas a právě jsem tam měl jako hned na tom první mezičase skoro 30 vteřin ztrátu, že jo? Proto jsem se do něj začuměl, zamyslel jsem se nad tím, takže dostal jsem 30 vteřin v servisu, já jsem si toho ani nevšiml, no. Bych to jinak asi ani... Jinak bych to asi ani to neodmáčknul takhle, jo. Tak teď dobrý, teď už je to bez penalty. No. Dáme si tady tu Mitelu. Hotlap trať, no, tady buď vyhraju, nebo se zabiju. Ale důležitý je přežít na own-in pohybu. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, řízni, 300. Drž se uprostřed, bacha, skok, pravá 5, neřeš, 400. Horizont, levá 5, neřeš, 250.
pravá 5, utáhne 160. Vole, mě se podsunul volant. Velký skok, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, nezeš 200. Levá 4, nezeš, pravá 4, minus, dlouhá 140. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, minus, nezeš, 100. Levá 5, nezeš, 80, pravá 5, nezeš, ostrá, 100, pravá 6, dlouhá, 100. Horizont, 180. Horizont, do, pravá 6, 120, levá 4, 140. Pravá 5, utáhne, přes horizont, horizont, 100, přes horizont, levá 5, bacha bacha, do, pravý vracák, 70. Levá mírná, 70, přes horizont, drž se uprostřed, 120, levá 6, 120, levá 2, neřeš, pravá 2, dlouhá, potom neřeš. Levá 2, neřeš, 200. Horizont, 80, pravá 5, 160. Pravá 6, levá 5, řízni, 180, opatrně, kope, 100, pravá 4, utáhne, neřeš, přes horizont, levá 4, utáhne, neřeš, 250. Pomalý to je, pomalý. Pravá 2, plus, neřeš, levá 3, řízni, 160. Pravá 3, utáhne, 160. Horizont, drž se uprostřed. Přes 30, ty vete, špatný, dáme špatný. Dokážu dát tak o 8 vteřin líp. More si u forum, ty brdě, no. Jako zajel jsem to blbě, tam jsem ten konec jsem moc jel opatrně, no já jsem se bál trošku tam nějakýho schovaného kamenu, protože mě vyděsilo, když jsem to jel minule v tom tréninku, že jsem tam trefil právě takový skrytý kamen, že jo. A tam takovou tu, jak tam jedeš, takovou tu pětku, šestku, jakoby, tak tu jsem tam úplně prodal, no. Tam se dá jet úplně naplno a já jsem to tam vypustil zbytečně. Tak bych to tam jel opatrně a pomalu a skočím na tebe. No, já jsem zapomněl psát zase ty komentáře, no. Mám štěstí vlastně, no. No ale ještě víš, kde máš rezervy, 8 vteřin doma, no jasně, no. No když jsem to jel jakože tréninkově, tak jsem tam zajel 22, no. A teď jsem zajel 31 něco, takže jako 8-9 vteřin úplně v klidu se tam dá ještě jako někde ušetřit. Tři. 2, 1, jeď. Levá 5, 70. Pravá 3, dlouhá, 70. Pravá 4, utáhne, řízni, 60. Krátká, levá 3, neřeš. Pravá 3, dlouhá, utáhne, zúží, 100. Levá 3, neřeš. Pravá 3, neřeš. Horizont, přes horizont, levá 5, bacha, brzdí levou, do, levá 4, dlouhá, 70,
pravá 3, řízni, levá 6, drž se vpravo, velký skok, 180, pravá 4, neřeš moc brzo, levá 4, 120, pravá 3, neřeš, 160, levá 2, 80, levá 5, utáhne, velký skok do levá 5, 250. Brzda do pravá 3, hodně utáhne, do levá 3, 160. Ne, do diváku, ne. Dlouhá, opatrně, utáhne. Levá 4. Levá 6, 140. Levá 5. Levá 4, 70. Klikaté. Pravá 2. Levá 1. Váže přes horizont. Křižovatka, levá 3, bacha, bacha. Levá 3, dlouhá. Palko, nazdar. Pravá 3, do, přes horizont. Pravá 4, 70. Horizont, do, levá 3, řízni, 70. Palko, druhý pokus. Do, pravá 3, utáhne, neřeš, 80. Horizont, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 2. Levá 5. Utáhne. Bacha. Most. Levá 6. Ne, most ne. Fuj. Levá 5. Dlouhá. Utáhne 3. 70. Pravá 2. 120. Levá 4. 80. Pravá 3, do, přes horizont, levá 4. Pravá 3, přes horizont, levá 4. Pravá 2, levá 3, do, přes horizont, 50. Pravá 5, utáhne, levá 3, řízni, pravá 5, utáhne, skok, na, most. Ne, nebuchnu to co. Jsem poučený. Jsem to viděl u Radstára. Ale ten vrapčák teda letěl jako blázen tady. 18 vteřin jako jo. No dobře, no dobře. Mám na čem pracovat ještě. Romane, čau, čau. Jedeš moc turisticky, jo, tak... Když se podívat taky, viď, po světě, ne, jenom to rychle proběhnout a nazdar, jako, trochu si to užít.
Jedna, jeď. Pravá dva, poloviční, skok. Levá tři, řízni, pravá dva, nezeš. Levá jedna, nezeš, přes horizont. Pravá dva, dlouhá, 60. Pravá pět. Drž se vpravo, do, přes horizont, 60. Levá pět, přes horizont, pravá tři, dlouhá, konec utáhne. Levá pět, 70. Pravý vracák, nezeš, utáhne, levý vracák. Klikaté, 200. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Drž se vlevo, přes horizont, levá 3, dlouhá. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 60, pravá mírná, 100. Pravá 4, utáhne, levá 3, poloviční. Levá 5. Skok, možná, pravá tři, utáhne, pravá tři, hodně utáhne, levá čtyři, 40, drž se uprostřed, do, přes horizont, 70, pravá pět, levá tři, utáhne, poloviční, 100, levá mírná, drž se uprostřed, do, přes horizont, 250, levá 5, 80, levá 5, hodně utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá mírná, 160. Pravá 2, řízni, 120. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 30. Drž se vpravo, do, přes horizont, 120. Přes horizont, levá 3, utáhne, 140. Opatrně, pravá 3, hodně utáhne, 80. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, pravá 5, 70. Levá 4. Za cílem, dobrý. Sakra, třetí. Já jsem chtěl toho vrabčáka dohnat ještě. No, ale tohle už je jako lepší, než ztrácet 18 vteřin. Dvě a půl vteřiny, s tím už se nějak jako asi smířím. Ale předtím to teda jsem to zajel jako fakt asi blbě. Věcovaný perníček, ať si ti nedosteče poleva, no. Uvidíme. Veselá shakedown. No a pak to bude ještě znova, jo, tady my tele a my ty... Milí lahde. Už to mám natrénovaný, tak... Teď už pojedu buď hrozný bomby, anebo to někde hrozně rozbombím. Tři, dva, jedna... Levá mírná. Přes horizont 450. Linie pravá 3, utáhne 160. Levá 3, neřeš, poloviční, utáhne 250. Hrabej, tyhle, jestli tam bude kámen, tak se zabiju. Pravá 4, do, levý vracák, neřeš, levá 5, 100.
4, 140. Pravá 3, utáhne, 120. Pravá mírná, 160. Levá mírná, 120. Pravá 6, 150. Pravá 5, dlouhá, mínus, zúží. Já se bojím v tomhle se tady. Pravá 6, zúží, pravá 5, zúží. Já vím, že by to jelo víc. Nezeš, 150. Pravá 5, dlouhá, 100. Bacha, skok, utáhne, drž se vpravo, 120. Přes horizont, 180. Levá 1, nezeš. Pravá 3, utáhne, skok, 250. Přes horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, stop. Horizont, do, levá 4, utáhne, pravá 5, utáhne, skok, 140. Bacha. Levá 3, utáhne, poloviční, stop. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. Jo, vteřina 8 za Jackem. Držím se, jo, jak jsem slíbil. Suska říká jasně doprava, ale oči vidí rovně. No, to se mi taky občas stává, jakože někdy i říká jako doprava a já vidím doleva, že jo. Úplně normální stav. No, jak jsem na tom celkově, no, tam jsem to... V tom druhém legu ten začátek jsem podělal, no. Zase budu dohánět celou dobu. Minuta 35. Na Jacka tady nějaká minuta. A tři čtvrtě, no, plus minus. Tak uvidíme, co to dá. Vám dám ufounování, vy. Radstar je ufoun, na něho se zaměřte. Hlavně ve Šnekovi, se Škodovkou. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, řízni, 300. Drž se uprostřed, bacha, skok, pravá 5, nezeš, 400. Horizont, levá 5, nezeš, 250. Pravá 5, utáhne, 160, bacha. Velký skok, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, nezeš, 200. Levá 4, nezeš, pravá 4, mínus, dlouhá, 140. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, mínus, nezeš, stop. Levá 5, nezeš, 80, pravá 5, nezeš, ostrá, 100, pravá 6, dlouhá, 100, horizont, 180. Blbě. Horizont, do, pravá 6, 120, levá 4, 140. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 100, přes horizont, levá 5, bacha, do, pravý vracák, 70. Levá mírná, 70, přes horizont, drž se uprostřed, 120, levá 6, 120, levá 2, nezeš, pravá 2, dlouhá, potom nezeš. Levá 2, nezeš, 200.
Horizont 80, pravá 5, 160. Pravá 6, levá 5, řízdí 180, opatrně, kope 100, pravá 4, utáhne, neřeš, přes horizont, levá 4, utáhne, neřeš, 250. Pravá 2, plus, neřeš, levá 3, řízdí 160. A blbě, blbě. Pravá 3, utáhne, 160. Horizont, drž se uprostřed. Za cílem, dobrý. Blbý. Blbý, 228, to je blbý. Aspoň těch 25 jsem tam chtěl tyhle jako nějak dát. Ale jo, jako no, tak dobrý. 2.28 na ostrým průjezdu. Jako OK. Ale dalo by se to ještě jako pomaličko líp. Říkám 22 v tréninku prostě, takže 22.28 je 5 vteřin prostě, jo. Takže dá se to ještě líp. Ale nevadí, jako, nějak jako, já říkám blbě, ale jako můžu být spokojený asi. Mrzí mě akorát začátek toho druhého legu teda, no. Tam jsem hodně ztratil a teď zase musím dohánět, no. 3, 2, 1, jeď, levá 5, 70. Pravá 3, dlouhá 70. Pravá 4, utáhne, řízdí 60, krátká, levá 3, neřeš, pravá 3, dlouhá, utáhne, zúží 100. Levá 3, neřeš, pravá 3, neřeš. Horizont. Přes horizont, levá 5. Bacha, brzdí levou, do, levá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, řízdí. Levá 6. Drž se vpravo, velký skok, 180. Pravá 4, neřeš moc brzo. Levá 4, 120. Pravá 3, neřeš, 160. Levá 2, 80. Levá 5, utáhne. Velký skok do levá 5, 250. Brzda do pravá 3, hodně utáhne. Do levá 3, 160. Pravá 2, dlouhá, opatrně, utáhne. Levá 4, levá 6, 140, levá 5, levá 4, 70, klikaté, pravá 2, levá 1, váže přes horizont, křižovatka, levá 3, bacha, bacha, levá 3, dlouhá, Palko, první pokus. Pravá 3, do, jsem rád, že je OK. Pravá 4, 70. Horizont, do, levá 3, řízdí, 70. Přes Palko, horizont, druhý pokus. Do, pravá 3, utáhne, neřeš, 80. Horizont, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 2. Levá 5, utáhne, bacha, most, levá 6, 80.
Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 70. Pravá 2, 120. Levá 4, 80. Pravá 3, jo, přes horizont. Levá 4. Pravá 3, přes horizont. Levá 4. Pravá 2. Levá 3, jo, přes horizont. 50. Pravá 5, utáhne. Levá 3, řízní. Pravá 5, utáhne. Skok na most. Ne. Už jsem si to nepohlídal po druhý. Ty brďo, doufám. Takže to bude v pohodě. Já si to pohlídal po první a po druhý jsem si to už nepohlídal, no. Už polevila koncentrace asi. A dobrý, to půjde. Máme dlouhý servis naštěstí. Jo, takže tohle je začátek čtvrtýho legu. Vesikola, tam jsem to rozbil minule. Žádný KO. Jedem dál. 2, 1, jeď. Levá 6, 80. Pravá 3, 80. Jo, a tady je průser. A jestli někdo zapomněl dát gumy. Levá 4, zúží, 160. A nebo to prostě klouže jako prase. Přes horizont, levá 5, přes horizont. Pravá 4, přes horizont, 70. Levá 2, 70. Pravá 4. Pravá 3, 80. Levá 6, přes horizont, do pravá 3, 60. Pravá 4, 40, přes horizont, 60. Levá 6, dlouhá, rozšíří. Bacha, skok, do pravá 6, stop. Levá 4, stop. Skok do pravá mírná, 300. Skok, 70. Levá 4. Pravá 5, 100. Skok do pravá 5. Pravá 6, 80. Přes horizont. Levá 4. Pravá 5, přes horizont, do pravá 4, levá mírná, pravá 5, utáhne, přes horizont, do levá 5, 70, pravá 6, přes horizont, 50, levá 5, skok, 50, levá 4, 70, pravá 4, 50, bacha, levá 4, utáhne, přes horizont, 40, pravá 6, do pravý vracák, levá 6. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, 50. Levá 6, levá 4, utáhne. Pravá 6, stop. Levá mírná.
Pravá mírná, 80. Pravá 5, do. Levá 5, 100. Pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 160. Pravá 4, přes horizont. Levá 4. Pravá 4, utáhne. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná. Levá 6. Pravá mírná. Levá 5, 160. To je vůl. Já mám zrovna plný ruce. Levá 2, neřeš, do. Levá 4. Pravá 6, 250. Pravá 4, dlouhá, 100. Pravá 5, 200. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, 200. Pravá 5, levá 5. Do. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 4, 300. Pravá 4, rozšíří, 120. Drž se vlevo, rovně. Levá 6. Pravá 6, 80. Levá 6. Levá 4, 80. Levá 3. Pravá 4. Pravá 6. Levá 5, 100. Pravá 4, levá 5, dlouhá, 100. Pravá 5, utáhne. Levá 5, drž se vlevo. Pravá 3, 180. Levá 5, utáhne, přes horizont, drž se vlevo, bacha, levá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Jsem pátý, jo. Tak koukám, že jsem v tom asi nebyl sám, kdo zvolil tuhle tu taktiku. Kdo jste taky zvolil tuhle taktiku, že to... Tady jako totálně prodáte, protože jste si dali špatný gumy třeba. Napište mi to do chatu. Já neumím ovládat touchpad. Nic, jdem dál. Jo, dobře, zase chlastací hra tady, jako jo.
Tak to máme na Radstára jednou. Na Radstára z druhé sklenice po druhý. Na Radstára z hrnku. Tak to jsou první tři. Teď je to na Martina, tak na zdraví. Vátka. Bude zase blbě jak minule, jo. Tak to bylo na Cerberose. No a na Jacka zase vyčel čaj. Který zapiju vodou. No, a teď bychom se mohli zase jako vrátit k rally, bych řekl, ne? Co myslíte? Dáme to zase do normálu. Měl jsem teda před tou nejdelší RZ-tou, no. Ale pořád je čas, jo, pořád je čas. Gumy byly OK, no, ale bylo to moc ukouzaný. Ale asi jo, no. Ale já jsem se vyděsil hned v té první zatáčce, jak jsem jako tam zabrzdil a ono to vlastně vůbec nebrzdilo, no. A pak jsem to teda jako jel hodně, hodně podělaně. Jeď 180. Levá mírná 140. Pravá 3, kope 160. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, dlouhá, neřeš, kope. Pravá mírná 40. Drž se vlevo, přes horizont, bacha, pravá 5, neřeš, hodně utáhne, stop. Pravá mírná, levá 5, zúží, 60. Drž se vpravo, přes horizont, 120, bacha, levá 3, přes horizont, brzdí levou, levá 5, přes horizont. Most, not today. Pravá 6, utáhne, bacha, přes horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, 200. Levá 3, neřeš, pravá 4, dlouhá, zúží, konec utáhne. Pravá 6, 120. Bacha, levá 1. Ale šlapej, šlapej! Ale ne do diváka, ne do diváka. Levá 6, přes horizont, 100. Drž se uprostřed, skok, 200. Bacha, drž se vpravo, přes horizont, levá 3, utáhne, pravá 4, krátká, neřeš. Opatrně. Pravá 3, zúží. Do, levá 6, utáhne, pravá 3. Drž se uprostřed, přes horizont, do, levá 3, utáhne. Levá mírná, utáhne. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 6, přes horizont, pravá mírná, přes horizont. Za cílem, dobrý. Ajaj, tady to Jack někde vyvalil, ne? V tom posledním úseku. Protože tam ten náskok hodně, hodně vyskočil potom. Kdyby jen jednou.
Taky mi stále říká brzdí levou a průsere, že brzdím celou dobu, no. Hele, já taky brzdím celou dobu levou, no. Ale tam, kde mám to brzdí levou, tak to beru tak jako, že brzdí trochu víc ještě. A nebo jsem tu brzdí levou, tam v té jedné RZ, co už jsme jeli, tak jsem ji využil tak, že tam vlastně, aby neříkal jakože dvě hlášky nějak za sebou, jakože brzdí a doleva nebo něco takového, tak jsem tam byl jakože brzdí levou a beru to jakože prostě pojedu doleva, že jo. To je pro Kafku, ten brzdí pravou, jo? To nevím, nemám takový podrobný informace. Snad jako jediný na světě. Tak je to světový unikát. Dylanda je pěkná RZ, ale taky je tam místo, který mi dělá problém. Takže doufám, že si na něj vzpomenu dřív, než v něm budu. Jolanda říká, tady vidím velký špatný, no. Tři, to se může stát. Dva, jedna, jeď. Pravá 3, 140. Skok 60, skok 140. Levá 6, skok 100. Pravá 3, zúží. Levá 3, otevírá. Levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží. Pravá 4, nezeš, ostrá, klikaté, 160. Skok 250. Opatrně, pravá 3, nezeš, utáhne 1, dlouhá. Levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 5, 80, přes horizont, 180, levá 4, řízdí, do, přes horizont, 100, most, řízdí, pravá 3, utáhne, do, přes horizont, zúží, drž se vpravo, kope, 120, tohle je to místo, si myslím, pravá 3, dlouhá, do, přes horizont, otevře, utáhne, levá 4, řízdí, otevírá, 180, skok, levá 5, do, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, řízdí, levá 4, rozšíří, 80, levá 6, pravá 6, přes horizont, pravá 5, utáhne, přes horizont, levá 3, zúží. Zbytečný. Pravá 4, krátká, 80. Levá 5, nezeš, zúží. Pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, přes horizont, 140. Opatrně, přes horizont, levá 5, zúží. Pravá 5, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont 80, pravá 4, krátká, řízdí, 100, bacha, levá 2. Levá 2, dokola. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100, plus. Levá 3, 180, plus. Levá 2, 50, pravá 3, 100.
Levá 3, řízni, 70, přes horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100, utáhne, zúží, pravá 4, pravá 2, řízni. Cíl. Cíl. 2 vteřiny před Jackem. No, z toho bude ještě souboj, z toho bude ještě souboj pěkný. Tak, jak to máme celkově? Hele, 22 vteřin na Jacka, jo? Ztráta. To je hratelný, to je hratelný. Pepo, nepiš krásný výkon, protože jakmile napíšeš něco takového, tak to v další RZ tě vyvalím někde. Gasta Butstrofen. A Granbaken, Piren a Sedilon. No, no. Děkuju, Pepo, děkuju. Já taky vůbec nejsem spokojený. Myslím si, to byl úplně strašlivý výkon. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, levá dva. Krátká, levá 4, přes horizont, krátká, pravá 5, stop. Pravá 5, 180. Pravá 3, 120. Bacha, velký skok do levá 2, zúží. Pravá 5, 160. Levá 4, neřeš, zúží. Pravá 4, řízni. Levá 5, 50. Pravá 3, utáhne, poloviční, zúží, 60, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Pravá 6, kopeček, levá 3, neřeš, kope, 60, bacha, pravá 4, přes horizont. Pravá 2, levá 4, utáhne, 60. Levá 3, utáhne, těžká, zúží, do, pravá 2, neřeš, 70. Pravá 4, přes horizont, pravá 3. Levá 2, dlouhá, utáhne, 120. Levá 5, 100. Drž se vpravo, skok, neřeš, 200. Brzda, velký skok, do, pravá 2, neřeš, 100. Levá 2, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4, kope. Levá 3, neřeš, utáhne, zúží, 120. Pravá 2, utáhne, velké hrboli. Levá 6, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 3, 70. Bacha, krátká, pravá 5. Levá 2, neřeš, možná, 60. Přes horizont, do, pravá 5, dlouhá, utáhne. Levá 6, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne, zúží, horizont. Pravá 2.
Za cílem, dobrý. Sakra, Jack vteřinu přede mnou. To bylo určitě tím, že jsem tam zdravil Falka, no. Tak tam jsem ztratil tu vteřinu určitě. Hmm, 23 vteřin, 23 vteřin, jo. Teď jsem se zapotil, no. Já jsem se taky zapotil docela. Ale o vteřinu méně než ty. Teda jakoby víc vlastně, no, takhle. Grand Bakken, to je 10 kiláků, no. Proti onin pohyje i nic, jako jo, ale taky se člověk zapotí trošku. Je ta švédská šatolina, ta je trošku jiná než ta finská. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 140. Pravá 4. Pravá mírná, 160. Brzda, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 350. Bacha, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda, levá 5, neřeš, utáhne 4, 160. Přes horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá. Do, pravá 4, dlouhá, do, levá 4, utáhne 3. Do, ostrá brzda, pravá 3. Do, pravá 4, utáhne. Brzda, levá 4, utáhne 3, 250. Levá 4, dlouhá, do, pravá 5, hodně krátká, 140. Levá 6, pravá 4, neřeš, do, levá mírná. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, do, levá 3, váže, pravá 3. Levá mírná, přes horizont. Pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed. Ostrá brzda, levá 3, dlouhá, 120. Pravá 4, neřeš, dlouhá. Levá 5. Bacha, levá 3, dlouhá. Pravá 5, stop. Levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 4, zúží, 200. Pravá 4, klame, do, brzda, levá 3, neřeš, stop. Dobře drží. Levá 3, dlouhá, neřeš. Levá mírná, drž se vlevo, 160. Bacha, pravá 3, hodně krátká, levá mírná.
Bacha, pravá mírná, do. Ostrá brzda, pravá 2, do. Levá mírná, utáhne, do. Levá 5, utáhne 4. Levá 5, za, plnej, 120. Most, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Kope, pravá 6, kope, 100. Přes horizont, drž se uprostřed. Prdele! Levá 6, do. Ostrá brzda. Levá 3, do. Pravá 6. Já nic neříkám radši. Přes horizont, drž se uprostřed. Levá 5, bacha, do. Levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná, levá 5. Za cílem, dobrý. Prostě dobře trefený, nevím jak, já už jsem tady pomalu mačkal zase na escape, prostě. No. Jsem to moc podržel, no, já slyším, prostě slyším, že mi tam říká šestku, tak to prostě podržím naplnej. Ty říkal jako kope, ale tohle jsem nečekal, no, já jsem si před tím hupem i jako trošku ubral, ale... Ale no, tak jako... Mohlo to být lepší a taky to mohla být smrt, jako jo. Hmm. 34 vteřin na Jacka, ty prděl, ty prděl. To musím dohnat dokonce. Máme ještě Onin pohyu, ta je dlouhá, tam se dá hodně nahnat. Pyren Gravel, tady jsou ty blbý zakousávací svodidla. Tak hlavně se tady nekousnout někde, no. Auto dobrý, ani jako není rozbitý. Na pohodu. Tři, dva, jedna, jeď. Přes horizont, levá 4, pravá 1, levá 3, 80. Pravá 4, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, utáhne, krátká, pravá 4, levá 5, 150. Levá 4, utáhne, krátká, levá 5, do, pravá 1, levá 3. Pravá 5, 140. Levá 4, utáhne, krátká, pravá 6. Levá 2, pravá 4. Levá 4, pravá 4, utáhne, bacha, retarder zleva. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, linie 70.
Retarder zprava. Pravá 6, přes horizont 150. Levá 3, utáhne. Levá 3, utáhne. Poloviční. Pravá 3. Přes horizont, levá 6, dlouhá, konec utáhne, do pravá 3, utáhne, levá 2, levá 3, utáhne, 100, pravá 3, utáhne, 80, pravá 3, utáhne, 120, pravá 4, utáhne, levá 3, utáhne, skok, levá 6, 100, pravá 3, utáhne, levá 4, skok, levá 4, utáhne, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, levá 2, neřeš. Za cílem, dobrý. Já zase mi tam dal vteřinku. Já ho nedoženu snad. To jsou nervy. Já jsem hodně na klid. Jak mě chce rozhodit. Jo. Vidíte to, jo? Fair play, tohleto. Že mě tady teče, on jel jsem hodně na klid. Dylanda. To jsme tady měli, tak si to zopakneme. Ale hlavně na klid. Já budu muset na té own-in pohyje zatlačit potom asi, no. Tam se dá hodně získat i hodně ztratit. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 3, 140. Skok, 60. Skok, 140. Levá 6, skok, 100. Pravá 3, zúží, levá 3, otevírá. Levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží. Pravá 4, neřeš, ostrá, klikaté, 160, skok, 250. Opatrně, pravá 3, neřeš, utáhne 1, dlouhá, levá 4, 70. Moc. Dobrý. A kola. Více bez dveří. Skok. On jsme odlehčili. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 5, 80. Přes horizont, 180. Levá 4, řízni, do, přes horizont, 100. Most, řízni, pravá 3, utáhne, do, přes horizont, zúží, drž se vpravo, kope, 120. Pravá 3, dlouhá, do, přes horizont, otevře, utáhne. Levá 4, řízni, otevírá, 180. Skok. Levá 5. Do, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, řízni. Levá 4, rozšíří, 80. Levá 6. Pravá 6, přes horizont. Pravá 5, utáhne, přes horizont. Levá 3, zúží.
4, krátká, 80, levá 5, nezeš, zúží, pravá 6, opatrně, levá 3, hodně utáhne, přes horizont, 140, opatrně, přes horizont, levá 5, zúží, pravá 5, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, rozšíří, 180, horizont, 80, pravá 4, krátká, řízni, 100, bacha, levá 2, levá 2, dokola, pravá 3, 80, pravá 3, 100, plus, levá 3, 180, plus, levá 2, 50, pravá 3, 100, levá 3, řízni, 70, přes horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100, utáhne, zúží, pravá 4, pravá 2, řízni. Cíl, dáme to ještě jednou. 3, 5, 8, 9 vteřin a čeká do prčic. To není dobrý, to není dobrý. Už bude zase ztráta. 45 vteřin. No, už jdeme pomalu do finále, ty brďo, no. Grand Bakken. Měl bys to zabalit, to nemá cenu. No, hele, jestli tady nedám nějaký pořádný čas, tak normálně dám DNF po týhletý. To nemá ani cenu s takovým časem dojíždět do konce. Jo, dobře, ty jsi jel špatně. To je pravda. Hlavně ten leg 2, že jo, ten začátek, ten jsem jel. 3, 2, 1, levá 6, 140. Hovado. Pravá 4. Pravá 4. Pravá mírná, 160. Brzda, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 350. Bacha, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda, levá 5, neřeš, utáhne 4, 160. Přes horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá, do, pravá 4, dlouhá, do, levá 4, utáhne 3, do, ostrá brzda, pravá 3, do, pravá 4, utáhne, brzda, levá 4, utáhne 3, 250, levá 4, dlouhá, do, pravá 5, hodně krátká, 140, levá 6, pravá 4, neřeš, do, levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, do, levá 3, váže, pravá 3, levá mírná, přes horizont, pravá 6, přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, levá 3, dlouhá, 120,
Pravá 4, Nezeš, dlouhá. Levá 5. Bacha, levá 3, dlouhá. Pravá 5, stop. Levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 4, zúží, 200. Pravá 4, klame, do, brzda, levá 3, neřeš, stop. Levá 3, dlouhá, neřeš. Levá mírná, drž se vlevo, 160. Bacha, pravá 3, hodně krátká, levá mírná. Bacha, pravá mírná, do, ostrá brzda, pravá 2, do. Levá mírná, utáhne, do, levá 5, utáhne 4. Levá 5, za, plnej, 120. Most, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Kope, pravá 6, kope, 100. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 6, do, ostrá brzda, levá 3, do, pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 5, bacha, do, levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná. Levá 5. Cíl. A je tam matematicky, jak už říká, do cíle a ono je to ještě 700 metrů. To je nějaká díra v tom rozpisu. Do cíle jdeš od startu, no to je pravda vlastně, to je pravda. Ale počkej, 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 hele. No ale tady jsem nabral 10 vteřin k dobru. Takže celkově 35. No. A teď RZ a RZ. Bude něco. Abych si protáhnul svaly ještě na to. No tak jo, jdem na to. Ale to mám nějaký setup od jednoho Aliena z Urska. Jody Cleanbreak. To mi poslal Standa. Standovi to poslal Martin. Martinovi to poslal asi on. Tři, dva, jedna,
Jeď. Pravá 5, dlouhá, stop. Přes horizont, pravá mírná. Pravá 6, 80. Skok. Přes horizont, utáhne, levá 5, dlouhá. Přes horizont, 80. Bacha, ostrá brzda, pravá 1, 50. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 120. Skok, 60. Levá 3. Přes horizont, pravá mírná, 180. Levá 3, dlouhá, vynáší, přes horizont, 30. Levá 3, dlouhá, vynáší, 70. Pravá 5. Přes horizont, 70. Levá 6, řízni, přes horizont, pravá mírná, bacha, pravá 4, utáhne, přes horizont, drž se vlevo, skok, 70. Pravá 3, řízni, přes horizont, drž se vpravo, skok. Pravá mírná, 80, vlásenkou, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 60, skok, 80. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 40, levá 3, dlouhá, vynáší, drž se vlevo, přes horizont, 30, skok. Levá 6, dlouhá, bacha, vlásenkou, přes horizont, rozšíří, 40, skok, pravá 5, levá 5, přes horizont, 30, pravá 5, 60, pravá 5, levá 5, 60. Skok, pravá 5, levá 5, přes horizont, bacha, levá 3, drž se vlevo, vynáší, do, značka, 60, pravá 4, dlouhá, bacha, pravá 4, přes horizont, 30, pravá 3, zúží, přes skok, pravá mírná, 120, přes horizont, levá mírná, bacha, kope, konec pro brzdi, skok, 160, drž se vpravo. Přes horizont, 70, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, přes horizont, bacha, pravá 4, skála, přes horizont, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, 60. Levá 2, dlouhá, utahuje, 70, bacha. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, pravá 3, vynáší, bacha, levá 2, dlouhá, 160, přes horizont, pravá 5, zúží, bacha, most, brzda, 70, levá 4, přes horizont, do, levá 3, dlouhá, 60, pravá 3, dlouhá, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, dlouhá, 50. Drž se vlevo, skok, 100. Skok, 120. Pravá 6, rozšíří, 80, skok, 80. Levá mírná, přes horizont, 70. Skok, levá mírná, 80, skok, pravá mírná, 200, levá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, 80, skok, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 120, teď si dej hodně bacha, skok, levá mírná, skok, 50, skok, možná, levá mírná, 100, levá 4, řízni, přes horizont, 160, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 150, skok, 120,
levá 6, dlouhá, přes horizont, teď si dej hodně bacha, levá 3, neřeš, 250. Skok, 50, skok, 200. Pravá 4, vynáší, dlouhá, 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 levá mírná. Přes horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, přes horizont, 100. Bacha, levá mírná, přes horizont, pravá 2, klame, dlouhá. Pravá mírná, bacha, přes horizont, brzda, levá 2, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, 80. Levá 6, řízni, přes horizont, pravá 3, neřeš, 50, pravá 6, dlouhá, 50, přes horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, přes horizont, ostrá brzda, levá 2, 100. Ne. Ty vole, ne, neříkej, že já tady nevyjedu odsud. Pravá mírná, přes horizont. Pravá 5, dlouhá, přes horizont. Skok, 120. Pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, venku pozor, kámen, 100. Levá 6, 100. Bacha, levá 5, utáhne, přes horizont, 100. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 160. Levá mírná, dlouhá, přes horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, opatrně, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 180. Levá 4, dlouhá, přes horizont, 120. Pravá 6, 180. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 80. Levá 6, levá 5, přes horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 1, odboč. Pravá mírná, 100. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160, přes horizont, 120, levá 5, dlouhá, vynáší, přes horizont, 50, bacha, bacha, pravá 5, vynáší, 70, levá mírná, přes horizont, levá 5, 80, pravá 5, dlouhá, 120. To není ještě ani půlka. Skok, skok, 200. Brzda, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 80. Levá mírná, dlouhá, přes horizont, 100. Skok, 70. Pravá mírná, 40, most, zúží, 100, pravá 6, utáhne, přes horizont, 80, levá mírná, přes horizont, 50, bacha, levá 4, přes horizont, vynáší, 80, pravá 4, vynáší, kope, dlouhá, přes horizont, 120, drž se vlevo, přes horizont, 200, levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, přes horizont, 120. Pravá 5, dlouhá, brzda, vynáší, přes horizont, 70. Drž se vpravo, přes horizont, levá 6, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 40, levá 5, opatrně, 80. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 120.
pravá 6, dlouhá, přes horizont, skok 50, velké hrboly, levá 6, dlouhá, přes horizont, levá 6, 160. Pravá 6, přes horizont, 60, pravá 5, opatrně, přes horizont, levá 6, přes horizont, 70, pravá 6, dlouhá, přes horizont, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 3, klame, pravá 6, přes horizont, 40, levá 4, levá 3, dlouhá, utahuje, přes horizont, zúží, pravá 6, dlouhá, 40, pravá 4, neřeš, přes horizont, levá 6, 140, drž se vpravo, přes horizont, 50, levá 5, dlouhá, přes horizont, 50, levá 6, dlouhá, 160, přes horizont, 80, pravá 5, dlouhá, vynáší, špatně, kope, přes horizont, rozšíří, přes horizont, 120, pravá 6, přes horizont, 80, levá 5, drž se vlevo, přes horizont, 120, přes horizont, pravá 5, 100, levá mírná, skok, přes horizont, hrboli, levá mírná, 100, levá mírná, bacha, bacha, levá 3, 100, pravá mírná, přes horizont, 150, pravá 5, rozšíří, levá mírná, pravá 6, přes horizont, levá mírná, pravá 5, 50, přes horizont, levá 4, dlouhá, 80, pravá mírná, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, přes horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70, drž se vpravo, přes horizont, 80, levá 5, dlouhá, 120, pravá 4, velké hrboli, vypusť, teď si dej hodně bacha, přes horizont, zúží, bacha, bacha, levá 4, přes horizont, 60, skok, levá 6, bacha, bacha, brzda, pravá 2, neřeš, 100, pravá mírná, 80, levá 3, dlouhá, 160, pravý vracák, přes ručku, 60. Levá 4, dlouhá, neřeš, přes horizont, pravá mírná, dlouhá, 120. Mávej na diváky. Vynáší, nemám čas, horizont, nemám čas. Levá 3, dlouhá, 70. Skok. Pravá 6, dlouhá, 120. Přes horizont, teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, řízni. Přes horizont, pravá mírná, 50. Přes horizont, bacha, bacha, velké hrboli. Levá 4, neřeš, 100. Levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 70. Levá 4, vynáší, 30, přes horizont. Levá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, utáhne, přes horizont, levá mírná, 100. Levá mírná, přes horizont, 80, pravá mírná, dlouhá. Přes horizont, levá mírná, přes horizont, 50, levá 5. Levá 5, přes horizont, pravá 4. Přes horizont, 70.
Bacha, bacha, pravá dva, vynáší, dlouhá, přes horizont, levá mírná, 60. Levá dva, klame, přes horizont, 60. Skok, 60. Skok, pravá 6, 60. Přes horizont, brzda, levá 4, dlouhá, pravá mírná. Přes horizont, 80. Pravá 6, přes horizont, levá mírná. Přes horizont, velké hrboly, pravá 6. Levá 5, řízni, přes horizont, 70. Levá mírná, 60. Levá 5, přes horizont, drž se vpravo, skok, 80. Levá 5, řízni, pravá mírná, přes horizont, 80. Levá 6, řízni, přes horizont, 30. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 100. Pravá mírná, 60. Levá 5, dlouhá, vynáší, přes horizont, bacha, prodej, vynáší, přes horizont, levá 4, rozšíří, 80, drž se vlevo, přes horizont, 60, pravá 3, ostrá brzda, 140, levá mírná, přes horizont, velké hrboly, 80, skok, bacha, levá 6, přes horizont, bacha, bacha, levá 3, klame, 50. Skok, 100. Brzda, levá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá. Přes horizont, vynáší, 160. Drž se vlevo, přes horizont, dlouhá, 50, pravá mírná, řízni, levá 4, dlouhá, opatrně. Přes horizont, 50. Pravá 3, vynáší. Přes horizont, 50. Pravá 5, přes horizont, 100. Pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140. To si zkus, to... Aaaa! Mě ujel volant. Vole. Co děláš, hovado? Komerční přestávka. Jsem to moc utáhl, nebo to je úplně. Za chvilku jsou životní cyklu za sebou. No, já ho tady k tomu nemůžu ale přišroubovat, já tady na tom potřebuji taky dělat jiné věci. Levá 3, utáhne, pravá 6. Levá 3, přes horizont, levá 4, dlouhá. Pravá 4, možná, přes horizont, 60, drž se uprostřed. Skok, bacha. Skok, prodej, pravá 3, dlouhá, 120. Levá mírná. Pravá mírná, 140. Drž se vpravo, skok. Klikaté, levá 6, dlouhá, přes horizont, 120. Levá 6, dlouhá, 60. Pravá 5, dlouhá, vynáší, klame. Bacha, bacha, levá 2, vynáší, dlouhá. Pravá 2, utáhne, zúží, levá mírná, rozšíří, 180. Levá 4, dlouhá. Pravá 6. Dlouhá, přes horizont, utáhne, 50, levá 6, dlouhá.
přes horizont, 40, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, pravá 6, 70, levá mírná, dlouhá, 80, pravá 6, dlouhá, hrana, přes horizont, utáhne, cíl... Je to tam, přežil jsem to, to je to nejdůležitější. Tady ta penalta opravdu pak jako hodně, hodně bolí. A teda jako ten konec už jsem měl tak jako... takovým volnějším tempem bych řekl, no, jako spíš fakt... fakt jako na jistotu. Ten začátek jsem trošku se snažil jako napalit a jak jsem tam pak párkrát jako měl štěstí, tak jsem radši ubral a jsem viděl jako, že prostě s tím, že jsem tam chyboval, tak nemám šanci nějakých 35 vteřin jako ani dohnat. Tak jsem to vzal jako na jistotu spíš, no. A teď Power Stage. Tam vůbec je za Power Stage do prčic, co jsem tam viděl. No, nečeká, minuta a půl nakonec, jo. Já jsem ztratil těma dvouma výletama, no. To bylo štěstí, že jsem to přežil ten druhý hlavně. Chladič? Proč? Že dveře jsou důležitější než chladič, nebo jak? Dveře nepotřebuju, ne? Vím něco oprav, prostě jedem, je to úplně jedno už. Já jel předohrab tady. Já jdu zase bez dveří, no. Takže špatná aerodynamika. Podívej se na to. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 5, přes horizont, pravá 3, utáhne, váže přes horizont, levá 5. Kámen byl hodně blízko. Skok 200, opatrně. Pravá 2, nezeš. Levá 6, dlouhá, 120. Velké hrboly, pravá 6, váže přes horizont 80, dolík, levá 5, váže přes horizont, levá 3, utáhne, poloviční, levá 6, opatrně, přes horizont, drž se vlevo, levá 4, do, přes horizont, brzdí levou, pravá 2, přes horizont, drž se vpravo, pravá 6, přes horizont, levá 3, levá 1, dlouhá, dokola, pravá 4, neřeš, do, přes horizont, pravá 6, utáhne, do, přes horizont, levá 6, dlouhá, pravá 5, pravá 4, řízni, přes horizont, levá 3, utáhne, přes horizont. Levá tady 6, jsou dobrý svodidla, tady nekoušou. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, zúží, levá 5, horizont. Tohle ne. To je blbec. Levá 6, pravá 5, pravá 5, krásná, bez těch dělat nebudu radši už. Levá 3, utáhne, uvnitř pozor, pravá 5, do, přes horizont. Jsem si pošlou fakt nějakou pravá 1, poloviční, kontrolu dokola, cheatů, tyjo. Levá 4, dlouhá,
otevírá, opatrně, pravá dva, dlouhá, otevře, utáhne, levá dva, utáhne. Přes horizont, pravá čtyři, dlouhá, utáhne, levá dva, neřeš. Subaru to něco vydrží prostě, no. Mitsubishi, prosím vás. Cíl. No vidíš, jsem třetí ještě. Je pořád, že šance na body z Power Stage, ale když to tam všichni pokazej, tak furt můžu získat body. Martina Falco tady zaletěli pěkně. No, tak to je všechno. Zatím teda ze 7 lidí, co dojeli do cíle, 4. místo. 26 vteřin za Romanem a tady nějakou minutku za Jackem přibližně. Minutka 7, to vypadá plus minus, no. Je to tam? Je to dojetý, je to bez SSRka. Tak uvidíme, jak si povedou ostatní, no. Mrzí mě teda to, začátek toho druhého legu, tam jsem ztratil jako strašně moc, tam jsem nechal třeba 2-3 minuty. A jinak to bylo celkem slušný, no. A je to dojetý bez SSRka, takže tak. Nekadám hned, hele, máme to, máme 9 hodin času dost.